Hudby ještě zůstaneme, a protože se nám tady chystá vlastně ukázka toho, jak se může virtuální technologie využít na poli hudební skladby. A to nám už přijde povědět hudebník, lingvista a informatik, pan Jan Hajč junior, je to tak? Takže já bych vás pozvala na pódium a předám vám mikrofon. To. A až budeme mít slajdy, třeba, tak tam uvidíme nápis Music Ex Machina, což má dva podstatné faktory. Za prvé, že jsem tu prezentaci původně připravil anglicky, tak se omlouvám. A za druhý, že se bavíme o automatické kompozici. Snažíme se jako takový zajímavý inženýrský problém naučit počítače simulovat ty zajímavé hudební parametry, typu, řekněme, nějakou tonální strukturu, nějaké pěkné melodie, třeba by to dělalo a tak dále. Moc to nejde. A co je na tom, myslím, nejzajímavější je, tenhle ten tvůrčí stav, kdy ta technologie je skutečně jako na hranici výzkumných možností v umělé inteligenci, v tomhle stavu začít interagovat s, řekněme, tou kreativní složkou, to je se skladateli, se skladatelským provozem a zjišťovat, jakým způsobem tohle jako nehotovou, nedopečenou věc dát k dispozici, aby z toho bylo něco nového. Já si myslím, že když se řekne automatická kompozice, tak jako většina skladatelských oddělení, včetně mě, si řekne, že to znamená, že budeme bez práce. Součástí téhle prezentace by mělo být vás mírně nahlodat, že možná ne, možná jo, ale třeba ne. A třeba ne ve chvíli, kdy se prostě jako odborná veřejnost širší hudební a jako skladatelská odborná veřejnost úzká naučíme prostě na toho uměle inteligentního koně nasednout, protože jinak nás přejede. Tyhle si technologie jako nebudou pryč, je v tom hodně člověko hodin práce a je to opravdu extrémně zajímavý z hlediska toho inženýringu zatím. Takže to bude. Jako sice nejspíš pořád dost mizerný, ale bude. A je potřeba se s tím nějak jako naučit zacházet a případně to následně integrovat do těch různých modernějších způsobů výuky hudby a tak dále. Kdo ví, něco se na tom dá naučit určitě, což doufám uvidíme později. Jak to vypadá, když dneska chcete vzít takovýhle systém, vygenerovat si nějakou skladbu a potom ji tady třeba vám přehrát. Má to nějaké tři části, ta první, jak jsem říkal, je výzkum v oboru umělé inteligence, potom je potřeba výsledky toho výzkumu šikovně prezentovat, řekněme, té tvůrčí složce a potom v rámci tvůrčí složky, to už je skladatelská práce, kde musíte s těmi výsledky nějak ještě dál pracovat, to samo jako vpustit nejde. Pak musíte někoho přesvědčit, aby to zahrál. Co se té první části týče, velmi stručně, jak vlastně ty počítače přesvědčujeme, aby něco skládali. No tak úplně stejně, jako se učí lidi. Vezmete si příklady něčeho, co už jaksi prošlo nějakým testem času a budete se z toho učit a pokud jste stroj, tak se z toho budete učit strojově. Kde to slovo učit je zavádějící? To je mnohem tupější činnost, než je standardní jako výuka lidí samozřejmě. To je prachsprostá imitace. Už to začíná vůbec tím, že musíme takovou věc, jako je hudební skladba, přeložit na sérii jedniček a nul. Což děláme úplně doslova. Ta skladba se vezme, rozřeže se na kousky, časové rozlišení myslím 1/16 a jenom zaznamenáme prostě v tomhletom časovém úseku, které klávesy na klavíru mají víc zmáčknuté a které ne. To znamená, dostanete 88 čísel, většina z nich jsou nuly, protože člověk má typicky jenom 10 prstů a většina skladatelů to respektuje. A je tam jako 0 až no, občas i 12 jedniček. To samotné strojové učení potom řeší úlohu, že když máte už nějakou historii toho, co v té skladbě bylo, co bude mět být zmáčknuto na tom pianu v příští 16, v příštím 16-novém úseku. Je to opravdu jako velmi tupej způsob, jak někoho učit skládat. Jo? Potom v zaběhu
ten stroj vždycky vygeneruje další 16 nový frame, co se říká framing. Potom si ho zařadí zpětně do té historie a na základě toho vygeneruje další a další a další a takhle to jde, až mu někdy řekneme, aby zastavil. Ta magie samozřejmě se děje mezi tím, že si řeknete, máme nějakou historii v té skladbě a teďka teda chceme generovat, co se děje potom. Tadyhle jako začíná ta kouzelná slovíčka, že jo? Tak první je rekurentní neuronová síť, tak to několik termínů si na vás doufám můžu dovolit hodit. Tohle je první z nich. Neuronová síť zní jako strašně biologicky inspirovaně, což kdysi asi bylo, ale dneska už to vůbec není pravda. To je prostě sada tabulek, který se spolu násobí a který se průběžně mění. A to potřebuje dvě věci. Jednak to potřebuje inteligentní vzorečky. Nebudu vás z toho zkoušet. Potřebuje to inteligentní vzorečky, které umožní jednak vůbec na základě nějakého vnitřního stavu těchhletských tabulek vygenerovat teda další sloupeček. A jednak, když se to učí, a to je ta mnohem zajímavější část, když se to učí a myslí si, že v příštím kroku by, dejme tomu, měl být prostě akord C-dur, a tam ve skutečnosti je akord, já nevím co, C7, tak musí být způsob, jak upravit ty čísla, aby příště až v tomhle kontext, až zase uvidí tenhle kontext, si to myslelo, že tam patří spíš C7. Prostě tohle je ten kritický krok, v těch vzorečkách to někde jako zašmodrchaný, že se to umí samo takhle upravovat z dat, z příkladů. No a tím pádem ta druhá věc, kromě vzorečku, co potřebuje, je hromada příkladů. No. To je v podstatě všechno. Zbytek je pálení železa, pálení grafických karet a tak podobně. První část, kde to začne být, myslím, jako hodně zajímavé, to předtím je zajímavý pro nás jako v akademické sféře, ale nevím, jak moc jako vy si, vám se o tom bude zdát. Druhá část je, jak vzít to, co teda vůbec jako dokážeme udělat, a zpracovat to, aby k tomu skladatel mohl přijít a neřekl, že to je nějaká úplná pitomost a třeba aspoň týden s ním pracoval, než řekne, že je to úplná pitomost. Třeba tenhle ten náš model má zásadní problém, že vůbec jako neumí řešit záležitosti nějaký hudební formy. Jo, prostě generuje každý ten rámeček dál, vůbec ne, jako nemá žádný explicitní způsob, jak zjistit, co udělal předtím a říct si OK, tak teď skončilo provedení, tak teď jakoby potřebujeme reprízu. Jo. To vůbec jako ty modely takhle nepřemýšlejí. To se jim musí říct ručně. My jim to říkáme takovouhle tabulkou. A to sice vypadá jako hrozivě, ale v podstatě se jenom vezmete výuku hudebních forem od někaď právě jako z hudební nauky, že jo? A přepíšete to tak, aby ten počítač to byl schopný sešrotovat. Takže všechno, co to říká, je, že když tam nový písmenko, tak má ten model zapomenout, co udělal, a generovat znova od nějaký nuly. Když je tam nový číslo, tak má chvíli zahazovat, jak on jde nějakou cestičkou. Když tam nový číslo, tak chvíli zahazuje, co udělal, a vrátí vám až nějaký jako další úsek, čímž docílíte mírný příbuznosti těchto dvou věcí. A takže to jsou ty varianty, co jsme si psali v písňové formě, prostě A s čarou B, A, jo, tak teď jsme u toho A s čarou, předtím jsme dělali to Bčko, to, co má vypadat úplně jinak. A potom se ručně ještě ovládá transpozice a ovládá se, jak dlouhý ten kousek chcete z toho najednou vygenerovat. Takže místo toho, aby jsme generovali celou skladbu, tak tady přichází první podvod. Tu formu tam nabušíte ručně. To je součást toho rozhraní, jo, říct si, když ty modely něco umí, něco neumí, jak do toho efektivně zavést člověka. A už na tomhle si myslím, že by se dalo třeba něco učit. Protože když ty fragmenty budou moc dlouhý a málo se budou opakovat, tak ten výsledek se vůbec nedá poslouchat. Když je uděláte krátký a nastřádáte ji hodně za sebou, tak to jde. A teď mi je něco upřeskákalo. Tak, dejme tomu, že jste se teda nějak popasovali s nutností vyrábět tyhle si tabulky, tak je to pořád výzkumný software, jako není to produkt, jo? Neprodáváme to nikomu. Tak potom začíná ta skladatelská práce. No, tak napřed vytaháme teda z modelu nějaký hudební materiál. To vypadá dost hrozně. A teď je potřeba ten materiál nějak zorganizovat. A to je vlastně už postup, který jako skladatel děláte standardně. Můžu se zeptat, kdo tady jako se někdy pokoušel skládat? Jo,
No, tak modří už vědí, že tohle je spousta práce. Nicméně to je práce, kterou skladatel stejně vždycky dělá. Prostě vezmete nějaký prvotní nápady a s nima něco musíte udělat. Nějakým způsobem jim dát formu, pročistit je, vyházet ty, co se nehodí a schovat si je na příště a tak dále. Tak v rámci teda toho kompozičního procesu, to, co za vás může v současnosti ten program udělat, je dát vám nějak jako surový materiál a vy ho potom musíte opracovat. Takže to není tak, že by ten počítač něco dělal, on něco dělá za vás, ale ne moc. Je to zhruba stejně práce jako psát od nuly, teda aspoň pro mě to bylo. No a pak se to dá ještě třeba přearanžovat dál a už prostě to, co mělo na začátku, tu jako hromadu jedniček a nul a čísla v tabulkách a 700 postahovaných MIDI souborů, tak má najednou i živé provedení. Vokály, ozviny a tak. A takže teď se můžeme kouknout na video o mimu rukavicích. Poprosím o video. Cold sweat rushes down on me and trembling seizes me I'm paler than the grass dried, oh yeah. I'm dying.
letem světem technologie mimo rukavic. Doufám, že se vám líbila.